Zdravím všecky. Ano, rozumíš, co máš jako robit? Máš kurde čumit na nějaké seriály nebo co? Vždyť je to furt stejné. Tak si radši zapnu, co? Vtip za stovku a k tomu tři cipy, jo? Ano, Vidra, Novotňák a Ruda a k tomu samozřejmě aj na začátek jeden for ode mě. Já vás všechny zdravím a jeden vtip, který postupí do velkého finále o 100 000 korun. Dneska omlouvám se všem blondinkám, nezlobte se, jo? Slečno v první léně, ale schválně. Jestli znáte tu o ten blondince, jak je celou noc zhůru až do rána. Víte čemu? Bo se učila na test moči. Večer, začínáme! A kdo zná nějaký vtip? A teď ta zlounčivý brekecej, tu žádil řekne naplno. No nečoum jak ten cip, o týni a cajtech, o sexu a autech. Sranda se tu nefláká, možná dojde aj na zvířátka. Ne, teď pauza, jo? Víte, čemu čapy odletají v zimě do teplých krajin? Nikdo neví? No bo aj tam chcou mít děcka. A od srdce se řektejte, aj na kluky rubejte. Bo s klukama je veselé, nebojte se prde, la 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 la. Díky! Opět kilo lehčí, Michal Novotný! Hezký dobrý večer. Čau. Všiml jsi ten můj krásný slovní obrat opět kilo lehčí. Bo kdybych řekl opět o 6, tak se to nerimuje, no. A nebo to je 6? Opět o 6 kilo lehčí? Zkus říct o 6 kilo lehčí. A to o 6. O 6 je kravná. Nic. A aj pro dnešní večer si ostříhal nehty Vašek Vidra! Dobrý večer. Čau, Rudo. Zdus? To je o 106 o 6 kilo lehčí. O 106 o 6... Aha. Jo. Ale to je o 12, ne, potom? Však je rozdíl mezi běžícím a letícím zajícem? Ne. Letící zajíc má na zádech orla. Václav Vidra. Ruda z Ostravy. Rudo, koho pak nám to sem dneska podzim zavál? A s listím přišla k nám krásná instrumentalistka, tanečnice, ale hlavně úžasná herečka Kateřina Macháčková! Dobrý večer. Dobrý večer. Kateřina Macháčková. My se neznáme. Ruda. Ano. A to už se jako tykáme, jo, teď? Tak už, já myslíte? Ježiš. Tak, ano. Pojďte, prosím. Takhle. Tak nejdřív. Tak. Ahoj. Ahoj. Mladší. My jsme skoro příbuzní. Dobrý večer, Kateřino. My se totiž taky neznáme. My se ještě neví. Takže mě velice těší, Kateřino. Prosím, vemte u nás místo. Děkuji. Ale tak... Tak už se znáte. Už se známe. A všichni. Bych mohl Kateřinu trošku představit, protože vy dva jste spolu s Vašíkem leco zažili. Jest tomu tak? No, my máme vazby různé, profesionální. No, točili jsme už od svého raného mládí. Ano, to je pravda. Co to vlastně bylo ten první? Já myslím, že první věc byla poslední ples na Rožnovské. Poslední ples na Rožnovské plovárně. Ano, na Rožnovské plovárně. První byla poslední Ano, ples. První. Pak jsme točili spolu Celníky, že jo, v takovém seriálu. Ano, ano. Ano, ve znamení Merkura, ano, že jo. Ano. Já jsem tam našla v sušených švestkách nějaký diamanty, že jo. Ano. A měla jsem takovou lodičku. A to já jsem tam měl takovou malou roli, já nevím, to si si to nepamatuju. Jo, jo, ale ku podivu, v obou těchto filmech hrála i Jana Boušková, že jo? To je pravda, ano. Že my jsme jako se setkávali jako celá rodina. My se tak jako prolínáme v podstatě. No. No a pak se trochu prolínáme i osobně, že jo? Ale to pak tady nebudeme už do toho. To nějak. Jako, že jste spolu chodili? Ne, my jsme spolu nechodili. Takže rozpali. My máme... Rudo, ne, jako pardon, že jsi tak osobní, ale tak to tak ne, vyzvím. Netahej do toho naš svoje osobní zkušenosti. Ne, tak, ne, tak my máme kokta, takže mám přes pravdu. Janu Bouškovou máme nějaký takový a... Vztahy.
No, my máme v podstatě jako nevlastní děti spolu. A je to je složitý. To je moc složitý. To bys nepochopil. Pohodě. To tady nebudem komplikovat. Nebudem to komplikovat. Kateřina Macháčková je herečka, ale také scenáristka, trošku ne? No tak ne, trochu jsem do toho fušovala. No, ale režisérka taky trošku dubbingu, nebo taky ne, dubbingu ne, já jsem v divadle. Já jsem začala rovnou v divadle. Inscenací velkého muzikálu podle Felliniho Gingera Fred. Já nejsem troškař. Vlastně. Ano, ale tam začalo to, že jsem vlastně to, k tomu napsala scénář a on už byl takový výlučný, že vlastně žádnej režisér ho nechtěl dělat, tak jsem to potom teda i režírovala, takže takhle. A potom jsem dělala nějaký úpravy jako textu, který jsme dělali na konzervatoři, a pak jsem dramatizovala Utrpení mladého Bertra. A to se hrálo pod Palmovkou. No, to je vaše domovská scéna, že jo, divadlo pod Palmovkou. Teď už momentálně pod vodou. Ano, teď je, ano. V rekonstrukci. Pod Palmovkou nad vodou. Ano. Jsem tam již 41 let, takže... A ještě, jak jste říkala, na konzervatoři vy učíte? No teď jsem začala učit na konzervatoři a neustále tak jako ve vzpomínkách mi jako ta věta taková vyrytá na záchodě damu, jako kdo neumí učí, jo, a tak, jako takže... Trošku mě to straší po nocích, ano. Když zadávám ty etídy, tak si trošku vždycky říkám, jako můžeš to, Káďo, dělat, no tak... Pokusím se o to. Kolikátý ročník teď je? Já učím teď 14 dní, první ročník. Takže asi takhle na téhle úrovni. Takže prváci prostě. Prváci. To je dobrý. A ještě jste zase nemohla... máš ještě co zkazit. A ještě jste nemusela po těch 14 dní volat psychinu a tak? No ne, tak právě po nocích se mi zdá, jako kdo neumí učí, že jo? Takže to je to rezumé. Předtím jsem právě už jako režírovala na nějaký jako vyšší odborný herecký škole a tak, jako ty nějaký svý adaptace jako románu Kokain a tak. Ano. A co vás baví víc, hrát nebo režírovat? Co je větší zodpovědnost? Tak zodpovědnost je největší, jako já nevím, režírovat, že jo? Tak máš to. Ale mě baví divadlo. A protože třeba v určitých jakoby obdobích mýho života nebyly role, jak u hereček tak bývá po 40, tak protože jsem nějakou měla nějaký přetlaky, že jo, takový jako vnitřní, umělecký i lidský, tak jsem to začala jako vrhat na papír jako ty svý jakoby nápady, no a to už jako to přešlo k tomu režírování a tak. Kdy jsi napsala knížku, viď? Já jsem dávala dohromady dvě takový jako vzpomínkový nebo jako takový jako jednu monografii o mým tátovi Miroslavu Macháčkovi a jednu takovou knížku o určitém období jeho života, Zápisky z blázince. No a potom, protože všichni se mi tak posmívali, jakože spisovatelka, tak jsem si říkala, tak já taky napíšu knihu. Tak jsem kvůli tomu jela na Bora Bora. A tam jsem si vedla deníček, jela jsem tam sama a byla to taková cesta, bojím se létat, 24 hodin letu, neumím žádnou cizí řeč, jela jsem tam sama, jako jela jsem jako ne s nějakým zájezdem, prošvihla jsem letadlo v Paříži, spoustu jsem měla problémů, ale měla jsem svého partnera, svůj deníček, zápisníček, kam jsem si všecko, můj milý deníčku, to a to jsem dneska zvojtila, to a to se mi dneska podařilo. No a měla jsem sebou i kameru, protože koupila jsem si kameru a manuál, jak mám pracovat s kamerou. Natočila jsem film, takový ze tří hodin, jedno takovýho roztěkanýho, takový jako příšenýho to. Můj kamarád se stříhal 14 minut, který proložil fotografiema, aby jako diváci, aby jim nepřecházel zrak. To bylo jako zdarma DVDčko. Ano, to si můžete, možná, nebudu si tady dělat reklamu, ale tak nemám. No, udělej. Ano, je to na mých stránkách, je ke zhlédnutí. Tohle to šílené video. Jak jsem byla na Bora Bora, jo? Jak jsem byla na Bora Bora. A to jsem byla takový třeba, že tam, já jsem tam jela v období dešťů, takže vlastně jako jsem nic neviděla, bylo to v podstatě zachraň se, co, kdo můžeš. Půjčila jsem si tam v půjčovně auto, ale nevěděla jsem, že tam je taková páska jako uřadící páky, že vlastně ji musím držet, takže jsem nedovedla zařadit zpátečku, takže jsem vyjížděla jenom vždycky popředu a do toho jsem teda za to deště, nevěděla jsem, jak se spustí stěrač, tak jsem držela stěrač, jednou rukou ten volant a kamerou jsem to natáčela všecko. A to je na tom teda video. To dobré, to je. Dobrý, jo. Takže prakticky
prakticky ten film vznikl s nasazením vlastního života. S nasazením vlastního života. A když jsem si třeba půjčovala ten vůz, protože já neumím žádnou cizí řeč, a říkala jsem si, jedu do frankofonní oblasti, tak jsem si koupila učebnici francouzštiny pro samouky. A protože se už mě jako limitoval čas, tak jsem přeskakovala různý jako kapitoly, jako jak si objednat taxíka, nebo co udělat, když propásnete letadlo. Všechny tyhle kapitoly bych bývala potřebovala. A takže jsem potom tam lámanou francouzštinou třeba si půjčovala to auto a ty tam říkala, ne, nebudeme radši mluvit anglicky. A to neznala mou angličtinu. Ne, já si teď, promiňte, představuju trošku, jak v Praze, tak před odletem čekáte na tý ruzini. Takže prosila bych jedno latte. Ano, croissant s čokoládou a pak, víš, ale letadlo mi neuletí. Jo, auto se mi dá. Ano, ty šaty jsou krásné, beru dvoje. Ano, takhle. Ne, samozřejmě, dneska jako každý náš host vyberete, Kateřino, z 18 vtipů jeden vtip, který nám posílají diváci, který vyhraje 1000 korun a postoupí do velkého finále o 100 tisíc. A dalším vaším milým úkolem bude co, Vašíku? No, musíš tady Rudovi sdělit nějaký 3 slova, který si vymyslíš, a Ruda z toho složí písničku. Ovšem, my mu ještě doplníme další 2 slova, aby to nemělo tak jednoduchý. Protože na 3 slova to umí každý blbec, že? Jo. Možná to bude mít aj frankofonní základ. Jo. A to bych mohl dát první frankofonní. Ticho. Rendezvous. Co? Rendezvous. Ne, že nejseš vůl. Rendezvous. To jako si mám napsat. Napíš to rendezvous. To jsi zase něco řekl, napíš kurde. Napíš si rendezvous. Pomlčka vous. Rendezvous. Tak jsou dvě slova. Já bych dodala něco z kulinářské oblasti, nebo jako za nás, za ženy. Jako tak, nevím, jak se píše majonéz, tak majonéza. Majonéza. Majonéza, pak teď třeba dneska tak jako listí. Listí? No. A něco takového, co se bude rýmovat, krabice. Listí, krabice, jasně, jasně, krabice. Ano, a už chybí jenom pan Vašek Vitra. Pane Václave. Plot. To nebo D? D. Plot. Tak já to zopakuju. Víš co, ať si vybere. Přesně tak. Rendezvous, majonéza, listy, krabice, plot. A jaký plot si vybereš? Uslyšíš. Takže Ruda má svoje slova a před námi je první ulice. Jaký je rozdíl mezi těhotnou ženou a spáleným koláčem? Nevíte? Obodvoje bylo pozdě vytaženo. Tak hádá se Čech, Rus a Němec, kdo má co největšího. Tak Němec hlásí, my máme tak velkou helmu, jak půl Evropy. Ten Rus hlásí, dobře. My máme tak velkou vlajku, jak celé svět. A ten Čech hlásí, to je hobby. My máme tak velkýho lva, že se do té helmy vysté a s tou vlajkou se utře. Jinčíka a Mařenka jsou v lese a Mařenka si sedne na pařez a roztáhne nohy a říká Jinčko, Jinčku, poznamenej mě na celý život. Jinček veme klacek a vypíchne jí obě oči. Herečka, spisovatelka, cestovatelka Kateřina Macháčková je hostem dnešního vtipu za 100. Kateřino, co vy a anekdoty? Máte nějakou kategorii oblíbených, publikovatelných před 22. hodinou? Ne, já jsem takovej ten notorický člověk, který neumí vyprávět vtipy, jo. Já bych v podstatě mohla jít do pořadu vtip a 100. Jakože někomu dám ještě tu 100. No, jakože teda budu moc ten vtip jako říct. Žádný si nepamatuju, nicméně jsem vděčnej jako posluchač vtipů. A oni jsou podle mě takový jako humoristi dvojího typu. Jeden je, který vypráví vtipy a druhý je takový glosátor. Tak já jsem teda spíš takový ten glosátor. A takže vtipy úplně, ale můžu vám říct jeden velmi krátký, který znám celý život, když se mě někdo, ale myslím, že radši se s ním jako tady. A není to o kostlivci, jak přijde do hospody?
Ne. Je tak to... skválně, my ho zkusíme oglosovat. Ne, podívejte, to byl takový, já nevím, za mýho mládí, což vy jste ještě vaši rodiče byli mladí, jo. Ale když teda za mýho mládí byl v rádiu takovej herec nebo moderátor, který si říkal Smutný muž, mluvil takhle, stále takhle, a ten měl takovej vtip. Dva toreádoři a bík. Toreador a bík. Bík. A ten udržím v paměti. Je dobré. To bylo hodně diplomatické. Já jsem se snažila, aby moji teda ty žáci na té konzervatoři mi nějaký vtip řekli, a musím říct, je jim 15. Žádný se nedá publikovat před 25. hodinou. Dá. Fakt to. Dá. Zeptejte se Vaška, tu se dá. Tu se dá. To je pravda, tu se dá. Tu se dá cokoliv. Tu se dá Vašek, tu se dáte vy, tu se dá Ruda. Jo, a tu se dá diváci. Tu se dá diváci. Já si pamatuju, že vlastně vzniklo, my jsme spolu točili Život na zámku s Káťou. Ano, ano. Sourozence, my jsme vlastně bratra, sestra. A tam vznikl právě jeden vtip v jedné scéně a ten je tak krásný, jak ten autobus jede. Já jsem mu tam použil, když jsem koukal Tomášovi teprve do motoru, jo. Jak mu nejelo auto. Jo. Jede ten autobus s těma postiženýma, rozbije se to na silnici a teď ten řidič se v tom hrabe hodinu a vyleze jeden z toho autobusu a říká, já vím, co s tím je. A prosím tě, zalez do toho autobusu. A zase se v tom další hodinu hrabe, zase vyleze za další hodinu, říká, já vím, co s tím je. Prosím tě, říkám ti, zalez, dej mi pokoj, já tady toho mám plný zuby, už jsme měli být dávno. Zase další hodinu se v tom hrave, on zase vylez, říká, já vím, co s tím, tak co s tím, sakra, je to rozbitý. A to bylo v tom seriálu. To jsem tam dal, to jsem tam šouknul. Tak vidíš, to jsem si nevšimla. Ty jsi jsem tam stál hrál, to. Jako... To byl další díl Tomáš toho seriálu. Tomáš se v tom hrabal a jsem říkal, já vím, co s tím, jenom. To rozbitý. Pojďme na první kolo diváckých vtipů. Kateřino, vy teď uslyšíte 6 vtipů, 3 ode mě, 3 od Václava a vyberete jeden, který posunete do semifinále. Takže první vtip. Chlápek se vleče nočním městem domů z hospody a tu najednou slyší, uhni vlevo a sotva mine hlubokou díru. Tu zase slyší, uhni vpravo, uskočí a vedle něj profrčí auto. Chlápek se zastaví a ptá se, kdo mi to tady tak dobře radí? To jsem já, tvoje štěstěna, dostává odpověď. Uvažuje muž, a mohl bych tě vidět? Tu si zjeví malá muška a začne kolem něj poletovat. Je, štěstěnko, říká chlápek, a mohla bys mi sednout tady do dlaně, abych si tě mohl líp prohlídnout? Kde jsi byla, když jsem se ženil? Já se tleskám. Policajti při honu postřelí kolegu. Během pár chvil ho hodí do kufru auta a vezou do nemocnice. Všichni čekají, jak dopadne operace a za chvíli se otevřou dveře od operačního sálu a náčelník se ptá chirurga, tak jak to s ním vypadá? Je to vážný? Chirurg odpoví, no tak byl to jen čistý průstřel ramene, ale nevím, proč jste ho vyvrhli. Potkají se dva policisté. Včera mi dělali test IQ, starostlivě se mračí starší z nich. No, jaký máš výsledek? Chvála Bohu, negativní. Dva strážníci našli v parku mrtvolu muže a zjistili při ohledání, že hlava mrtvoly je oddělená od těla. Jeden ze strážníků se zadíval na hlavu a říká, ty vole, to je náš náčelník. Druhý strážník veme hlavu, zvedne ji k očím a říká, ne, to není on, náš náčelník není tak vysoký. Pepíček sedí v parku na lavičce a kouše jeden bonbon za druhým. Přijde k němu kolem jdoucí a povídá, tyhle chlapče, já ti něco řeknu, když budeš takhle jíst takhle hodně bonbonu, jo, tak ti to může hodně ublížit. A Pepíček reaguje, něco vám taky řeknu. Můj dědeček se dožil 106 let.
Co pak, a tvůj dědeček taky jedl takhle jeden bonbon za druhým? Ne, ale nestrkal nos do cizích věcí. Chlap vyhazuje tchýni z okna v šestém patře a říká, vidíš ty čarodějnice, jiný by tě zabil a já tě pouštím na svobodu. Tak, to byla první šestice, ano. Kateřino. Tak já bych vybrala jeden z těch morbidních od Vaška Vidry s tou tchýní, ten poslední. Tchýní za svobodu, ano. Výborně, takže máme prvního semifinalistu a jdeme na ulici. Dědek s babkou hlídají vnoučata a prostě když to na ně přijde, tak si řeknou, že půjdou vyprat. První den přijde dědek za babku a říká babce, jdeme vyprat? Ano, tak šli vyprat. Druhý den přijde dědek za babkou a říká, babku, jdeme vyprat? Prý ne, dneska ne. Třetí den přijde babka za dědkem a dědku, jdeme vyprat? Prý ne, já už jsem vypral v rukách. Maminko, proč jsem černoušek? Buď rád, že nejsi pes. Bože, to byl mejdan. Letí dva balonky na poušti a jeden říká bacha kaktus a druhej, kde ho vidíš? Víte, proč blondýny nemají polední pauzu? Protože by museli znova zaučovat. Jde stará nahluchlá bába po ulici a nějaký dva chuligáni ji znásilnějí. Přijde k soudu a povídá, pane prokurátore, nějaký dva chuligáni mě oprcali. Co, paní, tady jste u soudu, tady se mluví slušně, snad znásilnili, ne? Co, naslinili, na sucho mě dřeli hovada. Kateřina Makáčková, hostem dnešního vtipu za stovku. Vy jste tady před tou druhou sérií vtipu zmínili, že jste spolu točili Život na zámku. To se točilo jak dlouho? Dlouho. To se točilo aspoň 3 roky, ne? No ne, my jsme to točili asi 4 měsíce, 4krát, jo? 4 série. No já jsem ze začátku, já jsem tam vstoupil nějak tak postupně až potom. A potom jste se uchytili, jako život že jste... Život bez zámku. Ano, ano. Život, ne, život jste... pod zámkem. No ne, a pak to bylo jenom o vás, že jo? Už. No jo, pak jsme si to, my jsme vás vytlačili. Ale potom. To se točilo ještě dlouho, to, no, to myslím si, že nemá s tím, ale štábu, ale to se stane jako ze štábu skoro rodina, když no, člověk točí přes rok. Ale bylo to strašně fajn, teda. To režíroval pan Hanuš? Nebo ano, ano. Zdočili u nás v Kolíně, nebo tam někde v okolí byl. V Kolíně a v Roztěži na zámku Roztěž. No, kousek. A v jednom v Oldřichovci. A ještě my jsme v Oldřichovci jsme měli tak, naši chalupu. Vy jste měli chalupu. Jsme měli chalupu. A s kým jste se tam takhle třeba nejvíc kamarádila? Čili vy jste byla vlastně ústřední postava toho seriálu? Já jsem byla ústřední postava, nicméně právě já jsem tam neměla na to kamarádění moc času, protože jak se točilo takhle po jednotlivých zástavbách, prostředích, tak třeba se točilo teda v učebně, kde jsem učila matematiku a já nevím, z 15 obrazů za ten den jsem jich měla 15. A měla jsem tam výuky na celou stránku textu, takže já jsem úplně byla vždycky taková šílená mezi tím, co mě oblíkali z dílu do dílu, jenom abych pochytala tu souslednost. A ty ostatní teda, ty se tam v cateringu třeba pobavili, ty ostatní postavy. No, takže který říkal jenom, já vím, co s tím je, to rozbíjete. Takže všichni v keťasu a když vy jste vyšla z toho mikamusu, je, bacha už jde, tak bacha už jde. Ne, takže to bylo složitý, ale bylo to strašně jako prýma, no. No a jste vy osobně seriálový divák? No já jsem, protože teď už jako těch seriálů je hodně, tak jsem asi před 2 lety jsem si řekla stop a začala jsem si číst knihy. Bohulibé. Bohulibé. Takže na ty nekonečný ságy teď ne. Ne, teď už je to příliš nekonečný pro mě. To my máme na místnosti jevištního mistra v divadle takový krásný obrázek, my vám ho s Míšou zahrajeme. Jo. Ano. My ho zahrajeme. Tak já jsem mu brýla, abych vás ano, viděla podívej. Lépe. No. Ne, raději knihu. Tak to stop. Ale já čtu jenom brakovou literaturu, já nečtu žádnou. To ti nevěříme. Ano, jo, je to tak. No ale vy jste, Kateřino, hrála v tom životě na zámku učitelku. Nevlezlo vám to trošku do osobního života? Matematiky. No to je ještě pro mě úplně nepředstavitelný, jakože, jo, když se ještě teď máte poměrně jako přísně vypadající brejle, jo, takhle, jestli, jako nevyhybili se vám na mladí lidi na ulici, třeba, že bacha, to je ta matikářka, jakože. No ne, tam bylo nejstrašnější, když jsme točili ty výuky, protože my jsme měli, jako tam ty posluchače, to byli posluchači konzervatoře. No.
autoře, tak ty vždycky, jak jsi tam sedli a tak hele, dávej, jo. A oni tam právě neměli ten text, jo. A, takže to bylo, tam to bylo jakoby každý průbířský... Každý z nich by si říkal, že to zahraje líp. Průbířský kámen, ale ona byla taková docela tvrdá, tahle ta profesorka. Já si to právě pamatuju. No a mně to nějakým způsobem bylo takový vlastní, nevím, jak se to stalo. Nicméně zřejmě jsem tam s tou rolí jsem se tak dokonale stotožnila, že jsem od té doby už nic netočila. A vy, ale v osobním životě jste spíš jako tvrdší typ, nebo... Já vůbec nejsem tvrdý typ, ale maska. Nicméně, jako by mi šly líp tyhle ty postavy, jo. Tak možná, že si nalhávám něco o sobě, že jsem úplně jiná, než jak se cítím, no. Což jsem tvrdá. Ne. Mimochodem, a co vy a matematika na týhle třeba střední škole? Já jsem uměla matematiku dobře i na základní škole, i na střední. Já v podstatě jsem se rozhodovala, jestli nepůjdu na vysokou matfiz. Vážně? Ano, počkej, vážně. Fakt, jo, ty jsi... No, a já, třeba když jsme měli svatý týden, nebo vůbec, já stále, vždycky, když jsou v novinách a časopisech, takový ty okýnka pro křižovkáře a luštitele matematických úloh, tak to je moje chvíle, jo. A když jsem měla svatý týden, to je asi před 60 lety, tak máma říkala pořád jako, ježiš, jsi tak blbá, že se musíš učit, jako. A já jsem si luštila ze sbírky úloh, teda tyhle ty příklady, no. Dobře, já to budu vystřelat, budu vám to posílat. Nicméně jsme na gymnáziu měli naší třídní matematikářku, která vždycky nám vykládala látku a na konci to nevyšlo, nějak jako úplně se s tím povoláním jako nestotožnila a na konci vždycky to celý smazala na té tabuli a řekla, zapomeňte na to. No a jednu takovouhle úlohu jsem si potom vytáhla jako u maturity a nějak mě osvítil Duch Svatý a na tom potítku takzvaně teda jsem na to přišla a pak jsem jí to tam vysvětlila. Hezky, hezky. Kačko, víte, co nám zrobila učitelka z matematiky, u maturity? Ne, co? No, děcka. Prvních 10 až 20 je vlevo, zbytek je vpravo, jo, nepopleťte to, jasné, jasné. Všichni se naučili buď to levo nebo pravo půlko, že já snad přišel, uměl jsem jenom tu levo, že se šál do té levé, že jo, a tam 19. Ona děcka to popletla, ona to myslela jako z druhé strany. Co myslíš, že jsem prošel? No neprošel. Ale prošel. No už to, že tvrdíš, že jsi byl u maturity, je divný, že jo? Ticho. A jako zopakoval jsi to potom? Třikrát. No. A ale úspěšně. Dobrý. No úspěšně, no. Sedím tu. Jako, Kačko Menčík byl na damu na zkouškách třikrát, až po čtvrtého vzali. A co jsem slyšel, tak vydra pětkrát. Kecáš, já byl jenom jednou. A ale vzali mě na odvolání. Ale ty jsi nechodil na damu, ty jsi chodil na konzervatoř. Jo, ty nemáš damu? Ne. Ty máš učňák. Sedíš, ty. Ano. Učňák. Já mám blbouni vyšší střední odbornou školu. No. Vidíš, já mám damu a máme šatnu spolu. A to a můžeš být rád, že se nelíčíš na hajzlu, na drdasy. K té šatně jenom, my totiž jsme v šatně, kde byl jak Vaškův děda, tak Vaškův táta. Nám tak při výročí 100 let jako otevření divadla na Vinohradech dali na dveře takový zlatý vývěsky, kde je napsáno, seděl. Kdo tam seděl. A začíná to Václav Vidra nejstarší, Václav Vidra mladší, Václav Vidra. A teď, no. Což ty se, oni se tam nepotkali. A naproti přes jeviště seděla máma. Ještě tam máme teď v divadle jednu kuriozitu, kde se vlastně potkali tři generace ano. Brousků. Který se ale jakoby všichni tam účinkou. Otakar Brousek nejstarší, ano. Ota Brousek Tulda, že jo? A Ondra teď u nás hraje. To je úplně uchvatný. Super, no. To je obšatnu vlastně. Ne, Vidrovci, Brouskovci. Ne, já jsem chtěla taky, jako, že jsem vlastně tu damu nedokončila, že jsem ležela v porodnici ve čtvrtém ročníku, ale to jenom tak jako... Vidíš, no. A nevadilo to? No nevím, tak třeba to vadilo. A Jarda Hanzlík, ten nebyl žádnou damu, ani konzervatoř. No. A teď je v sanice. Děti, neučte se. No a Káťo, tak ty jsi to neměla v jednom divadle, ale měla jsi to taky okolo sebe, veď, takhle umělecky postižený. No, vlastně, jo, jakože kde, jak, jako... Ne, myslím, jako... Ne, tak... Ta, tak že jo, já jsem vlastně vyrostla, že jo, podobně Macháček, jako ty u divadla. Ano.
Nicméně s tátou jsem jakoby nevyrůstala, že jo, protože naši se jako záhy rozešli. Nicméně maminka byla operní pěvkyně, po druhé se vdala, vzala si ředitele a režiséra Jihočeského divadla, že jo, potom jsem vlastně taky prošla jako několika manželstvími s různými umělci, Petrem Svojtkou, no. To je tady ta naše velká vazba, tý velký rodiny, těch no. Mnoha dětí a vnoučat a tak společnej. V podstatě já jsem tehdy hostovala ve třetím ročníku u Volkru kolegyně Jarka Brousková. Mě řekla, jestli bych s ní nealternovala ve hře, jak se broučci měli rádi. Berušku, barušku. A tam si mě vyhlédl mladý herec tamního divadla, Petr Svojtka, který teda v této hře nevystupoval. Nicméně mě tam takzvaně jako zbalil. Byl to můj první kluk, pak jsem teda jako záhy otěhotněla, pak jsem ležela o rok v porodnici skoro, teda nebo těch, já nevím, 6 měsíců, takže jsem byla s Petrem Svojtkou. No a tehdy, když byl můj první kluk a vůbec tak jsme měli první dítě, tak vůbec mě nenapadlo, že on bude mít těch dětí tolik, že ty jeho děti budou tak potentní, že bude mít tolik vnoučat, že jsme vytvořili takovou velkou jako rodinou, takový uskupení. Ne, vlastně masuje, tak ano, klán, což je další klán, takový Svojtkovci. A my v podstatě budeme zřejmě asi zakládat divadlo, protože už tam jsou nejen autoři, režiséři, že jo, můj syn Petr Svojtka, bez, že jo. Jako Klapzubova jedenáctka, jak bude Svojtkovo divadlo. Ano, Svojtkovo divadlo a já myslím si, že my to tak máme trošku jakoby v hlavě, že jo, a něco se, já myslím, že se z toho něco urodí. Ano. Ano, váš syn Petr byl první režisér, který mě donutil zcela se svléknout na jevišti. Ano, tam jsem vás poprvé viděla. Ano, to mám závidět. Ukáž, jak tě donutil? Co, v té kádi jsi nebyl nahej. Tam jde, to jsi byl ty. To jsem ale byl já. V kádi jsi byl nahej, já jsem tam mohl mít. No a tebe jsem viděla naposledy, že jo, na levkádě takhle jako. Taky nahatý. No, protože on často jak taří, že jo, a on má, ty máš nějaký zvláštní lišej, že jo, nebo zkrátka, když vstoupíš na jachtu, tak se musíš líct, že jo. Ne, to je totiž, to je dlouhá historka, protože my jsme před x lety dávno si udělali kapitánský zkoušky s Janou a ještě s naším kamarádem Petrem Prejdou jsme vyjeli první rok na moře. Přijeli jsme do Chorvatska na loď, nalodili jsme se, dali jsme si věci a šli jsme na večeři. A teď sedíme v restauraci a najednou mě něco sedlo na krk ze zadu. A teď mě to tam začalo plácat a bylo to strašný a já jsem se toho nemohl zbavit. Úplně hrozný. Byla to můra, takováhle můra a normálně celý ho oplácal, já jsem pak jí vyhodil a ona odlítla. Dobrý, nic. A teď vyspali jsme se na té lodi a já ráno vstal a teď jsem byl celý osypaný. Normálně úplně alergie, ale jako svině. Pak jsem si říkal, no nic, tak to přejde, no tak můra, no. No ale nepřešlo to a my jsme tam byli 14 dní tenkrát a mně se to začalo vyrážet pod paží. Různě tak v takových těch místech, které jsou takovýhle jako inkriminovaný, jo, s ochlupením. Jako, dole. Nahoře, dole. Jsem na nohách, že? Ještě no. Ne, na chodidlech se mi to nedělalo. Ani mezi prstama. Ale čeče, fakt, já jsem nevěděl, co už po týdnu, teď jsem se musel různě skovávat, nemohl jsem na to mít plavky, že jo, protože to bylo, tak jsem chodil v šátku takovým velký, jako pirát normálně. No a to mi v zásadě zůstalo, protože netrpím tím vůbec, ale příští rok jsme jeli zase, já přijel k moři, vypluli jsme, já se dvakrát vykoupal, za 3 dny jsem byl osypaný. Takže to nebyla ta můra. Vrátil jsem se od moře, zmizelo to. A takhle to šlo x let za sebou, až teď, já nevím, že se 15, 20 let zpátky, tak už to v podstatě nemám, ale nicméně v tom preventivně šátku. Preventivně radši. Jezdím v šátku a tak já jako není to třeba jako, jestli jezdíš do blbé oblasti, víš, ne, že třeba ne, jsou ropné ne, skvrny, jsem, nebo tak. Různý moře jsem střídal, to nemá s tím, ale to prostě. Já počkej, ještě to může být alergie na slunko. Ne, to byla ta můra. Prosím tě, mě teda můra nevomlátila, ale mám to taky. Já když mám na sobě vlhký plavky, tak se osypu taky. To vůbec nevíš, jaká můra tě omlátila. No to je možná tak. Hele, já si myslím, že bychom se mohli mrknout na druhou sérii diváckých vtipů. Co vy na to?
Dveře se zavírají a tramvaj se chystá k odjezdu ze stanice. Prosím vás, počkejte ještě na mě, jinak nestihnu práci. Cestující se přimlouvají u řidiče a ten čeká na opozdilce. Pán nastoupí, zavřou se dveře, tramvaj odjíždí a pán praví: dobrý den, kontrola jízdenek. Přijde muž k lékaři a říká: pane doktore, prosím vás, je to normální? Já mám jedno vejce dřevěný a jedno železný. Prosím vás, vysvědčte se, na to se podíváme. No, máte pravdu. Můžu se vás na něco zeptat? No ano. Máte prosím vás nějaké děti? No mám dvě. Pinocchio chodí do první třídy a Iron Man do třetí. Volá muž. Volá muž na lékařskou pohotovost. Pane doktore, co máme dělat? Náš kámoš spolknul štamprdli. Jistě, a učinili jste nějaké preventivní opatření? No jistě, zatím pijeme z flašky. Tady jeden pro tebe, Gaťo. Víš, jak si blondýna zlomila nohu při hrabání listí? Spadla ze stromu. Co teda? To psala blondýna. Je to na stromě a je to žlutý. Co to je? Blondýna. Ne. Špatně složená fůra písku. Otázka, kdo ji tam skládal. Paní učitelka probírá z žáky příslovce. Příslovce místa, času a způsobu. Vyzve tedy žáky, aby vyprávěli nějaký příběh z vlastního života, kde by se vyskytovalo příslovce pravděpodobně. Přihlásil se Vašík a vypráví: moje sestřička se učí na klavír. Pokaždé, když přijde učitel k nám domů, se v pokoji zamykají. Onehdá jsem se díval klíčovou dírkou, sestřička stála úplně nahatá, pan učitel stál vedle ní a svlékal si kalhoty. Pravděpodobně se nám chtěl vysrat do klavíru. Když už jsme u téhle činnosti, to byl vtip, který vyprávěl pan Kemr, ale úžasný. Dva bělogvardějci ve 20. roce v Paříži v kavárně. Čtvrtá lahev vodky. A jeden říká: ty, Vasily Ivániči, já mám tak strašnou chuť vysrat se do toho klavíru. On říká: nedělej to, Nikolo Popoviči, tady by to nepochopili. No, nicméně, tohle nebyl soutěžní a my musíme přece jen vybrat z té šestice jeden, který postoupí do semifinále, takže máme tam toho revizora, Iron Man Pinocchio, pohotovost, blondýna spadla ze stromu, ten písek. Písek. Jo. Tak já, ne, písek ne, já bych si vybrala. Ani klavír, to, a ne, to jsem trošku čekal, ale. No tak, ale na ten od pana Kemra, ale já bych si vybrala ten teda z té pohotovosti s tím frťanem teda. Jo, s frťanem. Tak jo, takže jo. Máme, ano, jo. Preventivní opatření, jo. Doktor, takže jo, máme dva. Tak, mám to sem takhle, ano, naklást. Máme dva semifinalisty, tak, a máme taky vtip frekvence 1 už je připravený. Díky moc, ano, vtip frekvence 1, podle mě ta baba, co mi to poslala, tak si spletla měsíc, bo ten je tak jako už trošku vánoční, jo? Nevadí. Kapr 1. Ve vaně. Je mi nějaká zima. Kapr 2. Vydrž. Za chvíli tě obalí. Já ti to přeštu ještě jedno, jestli chceš. Ne. Ne. Ne, jenom to ne, prosím tě, jenom to ne. Jdeme na ulici.
Ne, v čem za chvíle. Tak dobře, tak přijde blondýna do restaurace, do pizzerie a objedná si pizzu. Přijde číšník a donese jí pizzu a říká, prosím vás, chcete to rozkrojit na 8 dílků nebo na 4? A ona na něho, pane bože ne, 8 by jsem nesnědla. Šla blondýnka se psem a zastavila se a čte si noviny. Přišla k ní brunetka a ptá se, to je hezký pejsek, co stojí? Já taky nevím, proč si ten blbec nesedne. Ve škole se ptá paní učitelka děti, kdy je v které zemi nejvíce, nejdříve jaro. Přihlásí se Pepiček a říká, nejdříve jaro je v březnu v Bulharsku. A proč Pepičku? No tatine, když byl v březnu v Bulharsku, tak přivezl mamince první třešně. Dobře. Přihlásí se Anička a říká, v únoru v Holandsku. Tatine, když byl v únoru v Holandsku na služební cestě, tak přivezl mamince první tulipány. Najednou se přihlásí Mánička, říká, kde pak? Nejtepleji a nejdříve jaro je v Rusku. Prý jak to? No, protože když k nám přijela v lednu tetička z Charkova, tak přijela na holé nohy a v teniskách. Dnešním hostem pořadu Vtip za stovku je ještě stále herečka Kateřina Macháčková. My jsme si tady zmínili o tvém otci. Myslím, jako, že tady ještě stále můžeme stále. Ano, je tady ještě stále, protože já tady být s náma, tak uteču. My jsme tady zmínili tvého tatínka, slavného režiséra Macháčka. Máš nějaký máte nějaký oblíbený vtip vašeho otce? A nebo máš, my bychom si mohli i tady také, když už je to tak jako potýká. Tak jo. Tak děkuju, Kateřino. Ano, ano. Tak máš nějaký oblíbený film svého otce nebo nějaké oblíbené představení, na který jsi extra pyšná? Tak já myslím, že tak tátův jako nejlepší kousek bylo představení Naši furianti. To myslím si, že... V Národním divadle. V Národním divadle. To bylo podle mě úžasné představení. A on, táta z kraje, že se mě tak různě ptají, jako co to je, jaký to je vyrůstat jakoby v rodině se známým jako hercem. Ale můj táta vlastně na začátku ty lidi nebyli tak známí. Táta toho moc úplně netočil. On spíš se věnoval divadlu a on jako velmi často točil takový záporný role, takový zapeklitý a jako jeho nejznámější role, myslím, je ve Skalpelu, prosím, ten profesor a ve Dvou lidech v zoo, ale myslím si, že teda ty furianti jako režisér. Taky točil film A pátý jezdec strach, to bylo o takovým židovským doktorovi a vím, že jako tehdy měl takovou jakoby specialitu, že kostýmy dělá jeho přítelkyně Ester Krumbachová a ona vždycky mu přinesla nějaký jako věci domů a on si to oblík a potom třeba půl roku v tom jezdil v tramvaji a obměňoval to a vychytával ten kostým, jako co tomu říkají lidi a tak, jako že to, takže on byl jako důkladný, to myslím, že teď by se nechytal, jo, teď by byl asi 5 let za natáčení. No, pět let už by odvysílaný. Ano, ještě na co se on připravoval teprve. Ale pak měl ještě taky takový jako různý, že o něm se traduje strašně vtipu, ale jeden úžasný byl, že jedna z jeho posledních inscenací byla inscenace Hamleta a František Němec hrál Hamleta. A odehráli první půlku a po pauze se běh do té rekvizitárny táta a volá, Franto, co to máš na puse? Mirku, opar. Jak může mít Hamlet opar? Ano, jsou režiséři, kterým to člověk prostě nevysvětlí. Nic, pojďme na třetí sérii diváckých vtipů. Opět tady máme divokou kartu časopisu Sedmička. Takové dva inzeráty. Hledám inteligentní, pěknou, sexy, moudrou, vzdělanou a bohatou. Značka Protiklady se přitahují. A druhý inzerát. Sympatický mladý muž, abstinent, vystudovaný báňský geolog, se rád seznámí s mladou slečnou s podobnou profesí. Značka Společné hloubkové vrty. Oh! To je dobrý, no. Co dostane havíř po smrti? 3 dny volna a šup zase pod zem. Promluvá otec do duše synovi. Ty prosím tě, až budeš na té vojně, ne aby se zaplet s nějakou ženskou. Víš, jaký tam jsou? Nakazí tebe, ty nakazí svoji holku, ta zase nakazí mě, já tvoji matku a víš, jaká je tvoje matka, ta nakazí celou vesnici.
cenách. Povídá tchýně Zeťákovi. O, tady máš 100 000 a dělej, co umíš. Ale až umřu, chci mít hrob na Veleslavíně. Zeď si vezme peníze a na několik dní se ztratí, pak přijde a říká tchýni. Dělej, co umíš, ale pohřeb je zejtra. Celý den se těším na to, až večer ulehneš do postýlky ve svém průhledném pyžámku, až ucítím vůni tvé kůže a s chutí se na tebe vrhnu. Tvůj Roztoč. Jsi pěkný Roztoč, ne? No, to. Už se těším, až se na tebe vrhnu. Ne, bo já nechci mít vyrážku jak Mura. Včera jsem tě zoufale hledal. Chtěl jsem tě cítit na svém těle. Nakonec jsem musel usnout bez tebe. Kde jsi, ty blbý pyžamo? Takže tohle byla poslední šestice. Jo, to jsem si, to byly soutěžní. No, to byly soutěžní, no. To byly inzeráty. Aha, tak no. Já možná ten Veleslavín. Veleslavín, ano. Dělej, co umíš, ale pohřeb je zítra. Takže máme 3 semifinalisty, je to tak? Máme Veleslavín, pak tam máme... Pohotovost s tím štamprletem. Ano, štamprletem. A ten první byl, aby... Tchýni vyhazuje z okna v 6. patře. Ano, takže Kateřino, ty teď máš chvíli na to, aby si vybrala ten dnešní vítězný vtip a... Vašinku? A Ruda má chvíli na to, aby nám zaspíval písničku. Ano, dneska to bylo trošku těžké, ale zopakuju slovička. Plot, rendezvous, majonéza, krabice, listi. A nazval jsem to... Podzim. Včera přes plot u sousedu ukradl jsem ti růži, natrhl jsem si tam gatě, pohryznul mě pes. Za chvilku pak v zipu džínu přiskl jsem si kůži, článek o tom napísala 7 dnes. Mám s tebou randevu, cítím úlevu, mám s tebou randevu, je mi do zpěvu. Zajdeme si na stodolní do umaštěné husy, pokydáš se majonézou a já vlastně tež. Objednám si jako vždycky dvojité psi kusy, že se z tebe hotovi, tuž to nima lež. Volný kvartýr, tento jistý, mama jela pryč. Naliju ti drahé víno přímo z krabice. Venku kurde padá listí podzimní to kyč. Staň se mojí druhou babou, chcu tě velice. Mám s tebou randevu, cítím úlevu. Mám s tebou randevu, konečně je mi do zpěvu. Dobře. No hezky s nám dneska zpíval, hezky Rudo. Takže Kateřino, teď už je to jenom tvoje. Ano, tak takže já dneska bych... Takže získá 1000 Kč a postoupí do velkého finále o 100 000? Já bych si vybrala vtip... Klavír. Číslo 9 tady je napsáno. Ano. Volám už na lékařskou pohotovost. Tak prosím. To je taká značka. Značka? Tu taká modrá značka? Ano. A tu já včil tu... Tak. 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 Tak a teď... A přirozeně. Tak vtipně nedáť. Nebo přirozeně? Volá muž na lékařskou pohotovost. Pane doktore, co máme dělat? Náš kámoš spolknul štamprly. A učinili jste nějaká preventivní opatření, ptá se doktor. No jistě, zatím pijeme z flašky. Vidíte s Kateřinou, prosím, s dovolením můžu? Ano, prosím. Takže dnešní vítězný vtip nám poslal Leoš Božek z Heřmanova Městce. Gratulujeme, Leoš vyhrává 1000 Kč a postupuje do velkého finále o 100 000. My děkujeme Kateřině, díky moc za návštěvu, velice mě těšilo. Ano.
Rudy. Ludo, čau, a my se těšíme příští týden u vtipu za stovku. Hezký večer a díky moc. Už mi to se zahrál.